tě tady budu natáčet. Ty jsi mazenej, tak to rovnou. Pěkňačky, mazenej. Počkej. Že to nevytočí teďko. To vytočí tady přes ten krpto po driftu. Jo. Nevím, tam jsou. Je pěkný, jak to má být ten nový smutný. Není žádnej smutný. Je už takovej... Já to mazal včera před závodem. Už máme takový nemocný, ty jak si já jdu. Já jsem to taky mazal včera před závodem. Teď si do toho můžu. Taky poražená, no. No na sere, no. Ale jako proč? To je trojka. Trojka tady. Dáš, teď si to zvrhneš na to, na záda. Kálení je zadarmo. Podle všechno. No a teďka to bude napít, protože to pěkně odtočí. Jo. Sportujete, asi já myslím. Jo. Já tomu napídat nemůžu, když se mi to vezme škuba s tím regulátorem. Tak to si nevybral, no moc. Ne. Tak mi dám. Tak já ti píšu první tování. Zahrabte si někdo někde. Jo, dobrý, to typček, víš. Malička to je. Tamhle 4. Ano, tam. 5 to vidíš, jo. Tady nahoru a ven. Počkej, dáme to ne. Najde to nahoru. Typček. Ty vole. Tady pohřebí. Rádi já ještě blbě. Žádný problém mi to nedělá. Sakra, první tování. To je ten Ansman. Yes! Píšu tování. To víš znovu nahoru, to je Až dojede, tak si mi šlopotku opraví. Tování. Tam docela má. To je díky tomu skale tomu. Kanistru, víš? Jo. Díky tomu, že si tam zapomněl sednout řidič. Ale to začalo teďka? Nějak takhle extrémně. Když to mám odběr, když to začíná. Napíše.
vypadá, že říkám, jestli bude bahno. Teď tam ve vodě a ještě v tom. Říkám, tak na to se bojím. Já jsem tam ráno psal. Já vím, já jsem to četl ještě ráno. Říkám, hele, brak už je sucho, větrno, říkám, vítr nevadí. Bylo to krásné. Jo.